Je potíže neměla. Ale doktor měla potíže. Ale já myslím... Nic neříkej, prosím. Doktore, vím přesně, co bych chtěla říct, že žádné potíže nemá, to není pravda. Moje choť je příliš skromná a statečná, ale vidím, jak se přemáhá. Vypadá unaveně. Jistě chápete, že mě zdravotní stav mé paní musí znepokojovat. Já vás chápu, pane Lloyde. Ale já jsem na vaší paní, kromě dané srdeční vady, neobjevil žádné příznaky počínající chřipky. Prosím, abyste neřekl, že vám nechci vyhovět, napíši pro vaši paní nějaké vitamíny a nepatrné množství heroinu. To jí může jedině prospět.